právě Petru Sprinterů, jsou 6 dalších závodnicí. Opět jeden tunel na druhé straně pro Žilčí rovince, ale to okumí se nám vyčnění jednička. Benetton Žilčí to je na jasnějším rovním následovaným trojkou, tedy Pasadarem, takže Benetton, Pasadarem. Dokonce Vizard zabojoval a možná se na druhém místě umístil. To bylo finále A, takže jeho výsledky se dozvíme až při závěrečné vyhlášení ve středu oválu. Opět si myslím, že si zaslouží toto šestičlenné finále váš potlesk, protože to byl krásný běh.